Tak ahoj, kačeři, dlouho jsme se neslyšeli a vynechali jsme pár měsíců novinek, protože je okurková sezóna, že jo, máme prázdniny, ale přeci jenom něco se událo, jsou nějaký novinky, jsou nějaký suvenýry a něco se v tom geocachingu přeci jenom děje, tak si pojďme říct takový srpnový novinky. Máme 9.8.2021, tak pojďme na to a začneme takovou trošku možná smutnou zprávou tady pro nás na západě Čech a na jihu Čech, protože tam byl revírníkem Sobdet, který bohužel dneska končí. Rozloučil se s náma takovým hezkým textem, rozhodl se prostě svoji kariéru revírníka po 9 letech ukončit. Já bych mu strašně moc chtěl poděkovat za to, že měl spoustu trpělivosti při mých otázkách, když jsem se na něco ptal, třeba do článků nebo do videí, pár eventů, pár keší mi schvaloval, takže se to neobešlo bez různých otázek, komunikace, zejména na začátku. Vždycky byl strašně moc ochotný, strašně moc jakoby otevřený a nenasírací. Přišlo mi to, že jeho povaha je tak skvělá, že nedokáže člověka odbít jedním slovem, jako nastuduj si to někde, ale vždycky se mu snažil jako podat ty informace, které by ten kačer měl mít, a za tohle to moc děkuju. Jako tohle to je fakt vlastnost, který by měl mít úplně každý revírník. Já doufám, že ten, kdo přijde po tobě, tu vlastnost mít bude a že s náma bude mít tu trpělivost jako ty. A tímto ti chci poděkovat i za web, za Šipkou, za to, jaký jsi a že jsme mohli se tě občas na něco zeptat. Zároveň děkuju klukům, který jste udělali eventy, protože jsem byl na dvou eventech s tebou a člověk tak měl trošku možnost nahlídnout do té práce revírníků a trošku si jako rozšířit obzory, jak celá ta práce vaše probíhá. Za to moc díky, takže si užívejte revírnický důchod. Pro nás je to smutná zpráva, pro tebe asi dobrá, budeš mít asi víc volného času. Díky moc za to, co jsi pro nás za tu dobu udělal. A abych to teda ještě ostatním přiblížil, jak jsi se s náma rozloučil tady v západních Čechách, tak Adam, neboli Sobdet Reviewer, napsal, já končím. Poslední, co udělám, je nějaký uterský havran, Plzeň. Bylo mi s vámi dobře, nadále jen jako premium member, s žádostmi na cokoliv se od zítra obracejte na kompetentní kolegy. A ještě Adam dodává. A přijde novej, mladej, ale to bude sekáč, pánové, ne jako já, ten se nezakecá. Tak naschledanou. Naschledanou. A to už je úplně všechno. Tak díky moc, Adame, za to, že jsi tu s náma byl a že jsi to s náma vydržel a že jsi měl s náma trpělivost. Díky moc. Ahoj. Tak a máme tady druhou část našich novinek a to je další trackovatelný předmět. Letos už jsme mohli zalogovat rover Perseverance, že jo, který přistával na Marsu a geocaching evidentně jakoby se těch výzev, jak do vesmíru vůbec nebojí. A máme tady další takovou výzvu a to je první dřevěná družice, která někdy v roce 2022 pravděpodobně bude logovatelná a já se jako pokusím o takový jako překlad jako z voleje toho článku, který máte normálně na blogu geocaching.com. Dole pod videem samozřejmě máte informace, kde ten článek najdete. A já se pokusím teď tady hodit nějaký informace. Takže ten satelit, nebo ta družice, bude z překližky, nečekejte žádného velkého obra, nebude to nic velikého. A jestli jsou tady nějaké informace o překliškách, z kterého to bude vyrobený, a zároveň o té misi. A píše se tady teplo, chlad a vlhkost jsou normálně elementy na zemském povrchu, ale ve vesmíru materiál čelí různým výzvám. Vysautset, jak se jmenuje ten satelit, nebo ta družice, která byla vyrobená ve Finsku, má dvě specifické zaměření výzkumu, a to sušení, je předpoklad, že se bude ten materiál vysušovat ve vesmíru, a odplyňování vlivem vákua, který ve vesmíru bude. Já si to vykládám tak, že vlivem toho váku a vlastně z té překližky bude vytažený veškerý ten plyn, který tam je, a uvidí se, co to s tou sondou vlastně dělá. Zároveň ta sonda bude vystavená
UV záření, který samozřejmě ve smíru normálně. Tak, družice nese sadu senzorů pro měření změn dřevěné materiálu. Primárním způsobem pozorování je ale kamera, která bude umístěná na jedineční selfie tyči a ta umožňuje sledování vizuálních změn dřevěného materiálu. Ta kamera má pro komunitu geocachingovou ale specifický účel, protože přesto bude možný se na ní podívat. Ten satelit oběhne Zemi za 1,5 hodiny celou, což z něj činí ultimátní travel bug. A teď to číslo, který vám tady vyskočí, pod kterým ho můžete i najít na stránce geocaching.com a můžete ho potom pomocí té satelitní kamery zalogovat. Ještě bych tady podotkl něco k radioamatérům, protože se uvádí v tom článku, že družice využívá rádio LoRa. Já osobně vůbec nevím, co je. Možná nám to někdo pod video může uvést, která umožňuje radioamatérům komunikovat se satelitem přímo. Ze satelitu si můžete stáhnout vlastní obrázky a pokud samozřejmě my ostatní nemáme to rádiové spojení a nemáme, jak si ty obrázky stáhnout, tak teď vidíte adresu, na který můžete sledovat celý ten projekt a na kterým potom, až ta družice bude vypuštěna, se můžete podívat do galerie obrázků a předpokládám, že i tímhle způsobem se potom ten předmět bude logovat. Tak to je k druhý novince. Odkazy samozřejmě dole pod videem a půjdeme se podívat na třetí novinku. Tak pojďme na to. Tak máme tady poslední novinku, naši třetí dneska. A to je vlastně taková hra geocachingová. Asi by se dala přeložit jako vzhůru na vrcholy. A o čem ta hra je? Můžete získat 14 suvenýrů v 7 po sobě jdoucích měsících. Ta hra začíná 2. srpna, končí 6. března 2022. A abyste získali všech 14 suvenýrů a ještě jeden jakoby za ty celkový suvenýry, protože tam je ještě takový bonus, když získáte všechny, to je vlastně ten 14., tak musíte opravdu začít v srpnu. Musíte získat všechny ty suvenýry v těch 7 po sobě jdoucích měsících. Protože ta hra bude po každý jakoby začínat znovu s každým měsícem, i to bodování bude vždycky nový. Dozvíme se ho vždycky, to nový bodování na ten následující měsíc se dozvíme vždycky poslední úterý každý měsíc, kdy budou prostě vycházet nové informace k tomu následujícímu suveníru. Vždycky se bude jednat o to, že musíte dosáhnout je to jakoby lezení na různé hory. Začínáme horou, která je v oceáni. Teď se tady koukáme tady začínáme touhletou horou. Jaja. 4894 metrů. A vy můžete získat suvenýr za dosažení základního tábora a za dosažení vrcholu. A stejně tak to bude u všech těch ostatních, který tady teďko vidíte. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jo, 14 suvenýrů a protože za každou tu horu jsou dva a ve finále potom ještě získáte takový ten bonusový, když najdete všech těch 14. A nulování je teda každý měsíc. Poslední úterý v měsíci se dozvíme informace na ten následující. Celý tohleto kolečko se týká toho leaderboardu, který snadno najdete ve svém profilu. Přemýšlím, jak bych to teďko rychle nalistoval. Tak, pojďme se na to podívat. Já si rozkliknu profil. Máte to tady ve svém profilu. Reach the peak, je to anglicky. Takže to můžete rozkliknout. Vidíte, kolik je zbývající čas, že zbývá 27 dní. Tady to mají, jo, super, mají to přesně tak, jak jsem to říkal, vzhůru na vrchol. Máte to tady i česky, takže si to tady můžete přečíst. O čem to tady vlastně je? Moje výška
a vidíte tady kamarády, který máte třeba v tom profilu a vidíte, kolik jste dosáhli vy, kolik ostatní. A tohle to všechno tady se vynuluje s každým novým měsícem a vy vlastně lezete na tu horu znova. Předpokládám, že počet bodů, který budete muset dosáhnout, je vždycky počet metrů, který má ta jednotlivá hora. Je zajímavý, že to nejsou žádný známý hory, až na Kilimanjaro a Everest. Ty asi známe všichni, že jo? Everest, protože Everest je nejnižší hora na planetě Zemi. Ne, dobře. Tak ne, i tě základní školy by přišlo na to, že kecám. Takže to jsou takové ty informace jakoby k tomu, k těm suvenýrům, který sbíráme teď. Já myslím, že je to dobrý. Ještě bychom si možná mohli sjet tady na to, na ty aktuální jakoby bodíky. Za Multinu máte 600 bodů, za Mystery Cache 500 bodů, za Earthku 450, za Adventure Lab 300 pade, za Nalezeno 325 a tady potom jsou ty jednotlivý suvenýry. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. Jo, ten 15. je ten bonus za to, že jste zvládli všech těch 14. Znovu opakuju, že pokud byste chtěli mít i ten bonus, tak musíte mít těch 14 předtím. A kdybyste si náhodou v říjnu řekli, že to odlovíte všechno a budete mít ten 15., tak to prostě nepůjde. Musíte opravdu začít v tom srpnu, tak abyste zjistili ten 15. Nejde to prostě dodělávat zpětně. Jo, to je třeba rozdíl oproti hře, která běží v současné chvíli na profilech a to je ta hra Zázraky světa, protože tu můžete vlastně dneska lovit i zpětně. To jsou souběžní suvenýry, které teď taky běží a vy je můžete lovit zpětně, ale u téhletý nové hry, u těch vrcholů, to prostě nepůjde. A takže si hlídejte si vlastně v tom profilu ten žebříček. Ono vám to samozřejmě ukáže, jestli ten suvenýr máte splněný. Ve chvíli, kdy se přihlásíte do svého profilu a ten suvenýr splníte, tak ono vás vyskočí v okno, že máte nový suvenýr a vy vlastně uvidíte, jestli ho máte. Jo, takže takhle pěkně můžete vidět, že máte oba ty dva suvenýry, můžete si to zkontrolovat. A nezapomeňte si samozřejmě hlídat ten nový suvenýr na další měsíc. Máte vždycky na ty dva suvenýry jeden měsíc. Takže si myslím, že je to prostě user-friendly, jako přátelský pro jakýhokoliv kačera i pro takového víkendového, jako jsem já. Já vám moc děkuju, že jste sledovali naše dnešní novinky. Kdybyste měli jakýkoliv otázky, ještě během týdne bych rád dal články na blog www.zašipku.xyz, jak o té dřevěn družici, tak o těchto suvenýrech vzhůru na vrcholy, nebo vzhůru na vrchol, abyste je měli i v textu, abyste se v tom nestráceli. Pokusím se to nějak zakombinovat na ten blog, aby to bylo i v psané formě, abyste to tam našli, nejenom ve videu. Poprosil jsem Metláka, jestli by mohl tady na těch suvenýrech zapracovat v psané formě, tak uvidíme, nějak to dáme dohromady a pokusíme se, když tak, přinést nějaký novinky. A kdyby náhodou se nám to nepovedlo nějak vymyslet, tak určitě tady na YouTube kanálu potom k těm vrcholům každý měsíc hodíme nějaký informace, kde je najdete a za co jsou jaký body. Já myslím, že se vám to bude lovit úplně v pohodě, protože tady ty body jsou fakt příjemný. Hůř by se těch 4884 metrů, respektive bodů, teď nevím, jestli je to 884, teď bych kecal, lovilo, kdyby za každou cache byl bod, jo? Kdybychom museli každý ulovit 4800 cache za ten měsíc a to prostě zvládne jenom pár lidí, no. Třeba takový Jonea. No nic, tím zdravím do Brna a mějte se hezky, užijte si hezký zbytek prázdnin, mějte se hezky a lovu zdar, Tobíček, čau!